Já bych vám tady něco možná mohl ukázat. Srdci chovám jen Lady Carnival.
trošku. On se nám spojil mistr Josefa Felix. No já jsem teda... Viděli jste něco podobného? Já ne. Já poprvé. Já ne. No bylo to fantastický, děkuji. Tak děkuji. Bylo to fantastický teda. Abyste poznali, kdo tam je, jo? Karel Gott. Tak, super. Jasné. A můžu se zase k vám posadit? Pojďte se k nám posadit. Já vám pomůžu. To jsem si měl natočit tohle teďka. Ale to se dá umýt, nebo to musíš kupovat nový boty? Já to všechno vyhodím. To fakt vyhodíte. Hmm. Tak tohle bylo teda stylový. Já jsem věren tomu, že nechodím připraven. Akorát si něco přečtu a nevím, co se tady bude dít. Takže to, že namalujete Karla Gotta... No. Z Lady, během jedné písně Lady Carnival. Že to taky tělocvik. Jo. Že se aspoň do toho udržujete. To no, neudržuju. Velice ale ne, ale to je, to, je, to je to takový, no, bývalo to lepší, to... ale teďka, jak nosím sebou ten pytel. Bývalo to lepší. Ne, fantastický, fantastický. Na dnešní instinkty teda byly umělecké s velkým U. Pánové a dámo, já jsem vám fakt vděčný, děkuju. Hráli jsme, malovali, zpívali. Já vám děkuju. Josefe, za váš... Děkuji. Umělecký i sportovní výkon. Daliborovi za to nejlepší, the best of the best. Felixi Slováčkovi díky za všechno. A Lucii Gelemové. A to tak. Nedošlo na tu svatbu. A to nedošlo na tu svatbu, tak já si to pak někde přečtu. Další instinkt. Další instinkty, mluvili jsme o umění, to je lepší než bulvár. Tak vám moc děkuju. Fakt. Vážení diváci, tak jako obvykle, doufám, že se vám to líbilo, protože mě moc. Já už to líp udělat neumím a já si myslím, že moji hosté taky ne.